Takže jako obvykle, vážení přátelé, dobré odpoledne, začínáme, koukám prakticky včas, což je výborný. A já jsem si říkal, že zase pozvu kamaráda do vysílání, který tady už nějakou dobu nebyl, protože minule byl tady Otto Mesároš. A tentokrát jsem si vzpomněl na úplný začátky našeho vysílání. Takže prosím tě, Jirko, pojď si sednout vedle mě tady. Vem si sebou džusik tamhle na pití. Já se podívám, jo. Ahoj, dobrý večer. No, já jenom, Jirko, když jsme začali vysílat, jak kolik je to roku už vlastně? Ale já myslím, Facebook mi hlásil teďka nějakou připomínku, asi to budou 3 roky. Přes 3 roky. Takže před 3 rokama jsme zahájili tohle vysílání, který jsme se dohodli spolu s Jirkou. A říkali jsme mu tehdy tak nějak o všem, že jo, to byl Jirkův nápad. A pak se ten systém trošku změnil, takže jsem to změnil na takový jednodušší název VZG, to znamená vysílání z gauče. Ale je to v podstatě pořád o tom, že se bavíme o tom, co nás zajímá. A hlavně my, ten účel je ten, aby jsme ty lidi, který nemají rádi českou televizi a pokládají za velice jako podivnou organizaci, tak aby věděli, že jsou i jiní lidi, kteří přemýšlejí stejně jako oni. A lidi z různých skupin, protože pak se k nám přidal časem Otto Mesároš. A Otto Mesároš je chemik, já jsem původem nedostudovaný zemědělec a Jirka dělá v automobilovém průmyslu. Já jenom se tady podívám. Hele, výborně. Všechny vás zdravím, jdeme na to. Lávička Trávničková, naši dobrý kamarádi, Klouzalová, super. Prosím vás, přátelé, my jsme se taky ještě dohadovali tady s Jirkou, že budeme rádi, když nám napíšete něco, co vás zajímá, aby jsme si povídali o věcech, které opravdu vás zajímají, protože je to v podstatě pro vás. Taková úvodní otázka. Jirka se stal šťastným otcem. To už je dlouho. No dobře, a jak je to dlouho? Kolik je děcku teďko? V prosinci. Takže to je... Půl roku. Kolik? Půl roku. Půl roku, no tak co to je, prosím tě, to mýmu vnukovi už je 1,5 roku, jako, takže to je jako půl roku, to je chvíle. Ale dítě je králící dupou, dobře, žádné problémy? Všechno v pořádku, vývojově stále to vypadá, že je napřed. Cirka o 2 měsíce. Jo. Takže všechno vypadá výborně, no. A Magda se má? Magda taky je to náročný, ale zvládá to bravurně. Jo, jako takže taky tady žádný problémy nejsou teda. No, hele, je to... No je toho na ní naloženo moc, že jo, stará se o děti, stará se o mě a to má sama zdravotní potíže, nemá to jednoduché. No, tak to je, no, ale já myslím, že ty lidi to takhle, všichni to známe z vlastní zkušenosti. Jenom, lidičky, zdravím taky Jirku, výborně tě zdraví. Lidi, my zdravíme Magdu, pokud se dívá náhodou, nebo pokud se podívá, uvidíme. Jo, hele, tak už všechno vím od Majdalenky, krásné děťátko. Píše ti Daniela Klouzalová. Jo, děkuju. Takže už sedí kočinka malá. Musím přiznat, že ještě tak před 5 lety by mě nenapadlo, že jednou budu táta o 4 děti teda. No, to je hezký, no já jenom o 2, jako no, prostě no. Ale je to pozitivní. No, je to radost. Fajn, to nebylo myšleno jako stížnost. A děti nezlobí. Děti samozřejmě nezlobí, když mají kvalitní rodiče, tak nezlobí. Dobrý, prosím tě, já jenom tady, co mám poznamenání, než nám lidi napíšou nějaký témata, který by nás... Ty jsi se zmínil o tom, že seš velice rozpačitý z toho, jak se blbne s tím genderem. Co jsi měl na mysli? No, co jsem měl na mysli, přijde mi to, přirovnal bych to stejně jako se nám to množství těch údajných pohlaví, já bych si troufnul tvrdit, že už se nám to jakoby snaží někdo násilně vnutit do života,
jakože to tak je a je to jediná správná cesta. Je to podle mě jistá analogie jako s těma elektromobilama. Jo? Z jednoho úhlu pohledu, s jistou nadsázkou a do určitý míry, je to zajímavá věc, která prostě někomu může v tom životě pomoct. Ale násilně to takhle rvá do společnosti, je to celý blbě, je to postavený na hlavu, je to nesmysl, je to kravina a je to proti přírodě. Tak, no a když si potom dovolí, já teďko na to navážu, mě docela naštvalo, když si dovolil, jako dovolil v ukozovku, on si nemá co dovolovat, je to prezident, když si dovolil říct, že jsou mu osobně velmi nepříjemný prostě transgender osoby, tak si říkám, no přece je to jeho právo. Přece ten prezident může říct, nemůžu být nepříjemný Bernardíně nebo nechá fotbalistě. Se tam, no, prostě. Nechá se tam do určitý míry mu třeba vytknout jakoby částečně, že to řekl vulvácký způsobem, no, což se z pozice prezidenta nehodí, ale to by zas na druhou stranu nebyl Zeman, řekněme si to upřímně. Ten prostě říká věci na placato. Ale měl prostě pravdu, já jsem se s ním absolutně ztotožňoval až na jeden malý detail. On příliš zobecnil tu otázku, když se nechá někdo přeoperovat, jo, tam jakoby on to přirovnal k sebepoškozování a tohleto. Ono to není úplně pravda. Ano, dneska už je příliš mnoho lidí, dle mého názoru, kteří se nechávají předělávat, protože podle mě tadyhle jim prostě cvaklo a mají tam vygumováno. Na druhou stranu ale přiznávám nebo uznávám, že existují lidé, kteří se, abych to řekl nějak jednoduše, prostě chlap se narodil v těle ženy nebo v obráceně. Znáš je někoho to, je, takovýho? Osobně jsem znal, ano. Jo, a řekni nějakou zkušenost s nějakým takovým člověkem. A prostě tam je to, ale chci říct to, že tam je to psychologicky, lékařsky prostě ověření. Tam probíhá strašně dlouhý proces, konkrétně tady u nás v České republice. A hrozně dlouho se to ověřuje, jestli to skutečně mentálně, psychicky tak je. A pak se tomu člověku pomůže nějak v tom životě prostě upravit, jak se říká, trošku pomoc té přírodě. Ale dneska se to zvrhlo někam prostě do nesmyslu kraviny. A děsí mě, opravdu mě děsí to, že mám strach, že tyhle věci se budou brát za špatný konec a budou se tak prezentovat ve škole. To mě děsí. No což je Maďarsko. To je příšerný. To prostě by se mělo podle mýho názoru zastavit, nehledě na to ty jejich exibiční přehlídky v ulicích, který podporujou třeba Piráti. Jo, to za to by taky někdo zasloužil pár facek. Prostě to celý, jednoduše řečeno, svět se v prdelo obrací a lidi začínají zapomínat na zákony přírody a takovýhle základní fakta. Začínají si vymýšlet pitomosti. Jako. A koho ty jsi znal teda, jako, kdo se nechal přeoperovat? Já jsem znal jednoho kluka, který, ne, on se nenechal přeoperovat, on to měl, prošel si celým tím procesem, jo. Aby mu to bylo vůbec umožněno, ale ve finále k té operaci nedošlo, protože jeho tehdejší přítel, partner nebo někdo takovej byl nějak proti nebo do toho nějak zasáhnul a celý se to nerealizovalo. No hele, já řeknu jenom svoji zkušenost, protože aby se nikdo nemyslel, že já jsem zaujatý proti komukoliv, ale já jsem měl, ale už v 90. letech, teďko tady jedna transgender nějaká osoba tady vykládá, ale jo, kdyby to bylo možné už tehdy, tak bych to už nechala podstoupit tehdy, blbost. Tenhle ten můj známý, to byl kolega, disc jockey z Liberce, který se nechal skutečně jako dokončil už v 90. letech
se nechal přioperovat na ženskou, na ošklivou ženskou, teda mezi náma, jako, ale to je jeho věc prostě. Jo? Já bych měl možná upřesnit tady, Věra Šmídová se ptá, ale komu cvaklo, že si to ten člověk sám musí nemusí hradit finančně. Takhle jsem to nemyslel, měl jsem na mysli, ano, ty lidi, kteří projdou tady v České republice konkrétně a i v jiných zemích, kteří projdou celým tím ověřovacím procesem lékařským, jestli skutečně to dává smysl, tak ty si to ano, nemusí platit, ty to mají v rámci pojištění, to jako jo. Ale já jsem měl na mysli, že cvaklo v hlavě prostě různým lidem, jako to je do očí bíjící, když někdo řekne, jak oni to identifikuju se jako skoro žena, spíš plovoucí pohlaví. No jo, no, tak co to je za hovadinu? Co to je za blábol? Nehledě na to, že oni některý ty údajní pohlaví si to můžou co týden měnit, jo? No, to jsou takový hovadiny. Hele, já dokončím jenom ten případ s tím mým kolegou diskjokejem. Protože to byl člověk, se kterým jsem spolupracoval, my jsme spolu byli v jednom rádiu, jako strašně prýma, hodnej člověk, prostě já jsem se už naučil mu říkat Mirko a ne Mirku, jak jsem ho znal původně, jako jo, což Mirek, Mirka, to je jednoduchý. A já jsem se ho jako ptal teda, proč, a on říkal, hele, to lidi, který tohle to neznají, tak nepochopí. Já jsem někdy v pubertě pochopil, že prostě se necítím jako kluk. A když jsem měl jít na vojnu, tak jsem se naprosto zhroutil, že mám jít jako mezi ty kluky na vojnu, protože jsem na to necítil, tak jsem zahájil velice rychle tu cestu, abych se změnil na ženskou. Povedlo se mě to, no ale mně to je jedno, no prostě to je jeho věc. Ten člověk se s tím nikdy nevytahoval, nikde to nepublikoval, je to jeho věc, když je šťastný jako ošklivá ženská, beze všeho. Jako proč to je, jako to bych jako vůbec neřešil. Ale nemá to potřebu cpát k tomu okolí a nějaké... Nepotřebuje do médií s tím chodit a tak dále, takže hele, to máš jako s tou homosexualitou, prostě dneska tady dělají tyhle ty bozeranský průvody jako po Václaváku a vzpomeň si na lidi, kteří byli decentní. Eda Cupa, prostě, my jsme vůbec netušili, že je homosexuál, on to nikomu necpal, nikdy se s tím ani nevytahoval, ani neprezentoval, Jean Marais prostě, jo, taky jsme nevěděli, že tenhle ten hrdiný muž s tou šavlí prostě, že je homosexuál. Ale jako s těma, já taky proti homosexuálům vůbec nic nemám, ale to, co se kolem nich teďka děje, tak mi vadí ku příkladu, jak se řeší institut manželství. No. Uprčic, tak ať si vymyslej název nějaký svýho institutu, který bude mít význam stejně jako pro heterosexuály manželství, budiš, ale nestahoval bych to do jednoho. A tomu neříkaj manželství, ať si něco vymyslej. Přesně tak. Proč by nemohlo zůstat registrovaný partnerství, jenom pokud tam mají nějaký právní ty nedostatky, tak to se furt může doladit. No. Proti tomu přece nikdo nic nemá. A druhá věc, která mi vadí, tak je to ohledně toho vychovávání těch dětí. No, jistě. Jo, jestli jim to umožnit, neumožnit. Zase budu se opakovat a použiju v posledních 5 letech i v různých veřejných svých vyjádřeních nebo vysíláních, několikrát jsem to opakoval v různých souvislostech. Duprčic lidi, ohlídněte se za přírodou. Jak je to sakra v přírodě? V přírodě homosexualita normálně mezi různýma živočichama funguje, existuje. Ostatní je nevraždějí nic, neubližují si. Mm-hmm. Ale umožnila jim příroda mít děti, neumožnila. Jediný moment, kdy v nějaký smečce se vyskytne homosexuální pár a vychovává nějaký mládě, tak pouze je to za předpokladu, že to mládě přišlo o svoje skuteční rodiče, stýdaný smečky a tyhle ty se ho ujali, nezakousli ho a prostě vychovávají ho, tak nějak jako přirozeně v té přírodě. Stejně si myslím, že by to mělo být i u těch lidí, jestliže mají v rodině někoho, kdo nemůže vychovávat děti nebo ty děti o ty rodiče přišly. Proč jim to nepřišlo? To jsou tam sociální vazby, všechno to sedí.
Hele, ale vytrhnout sakra od někud dítě a přidělit ho homosexuálnímu páru, to je podle mého názoru kravina. To je špatně a já si myslím, že jako přijatelný by to bylo v tom, pokud by byl registrovaný pár a jednomu z tohohle páru například utekla manželka a nechala mu dítě na krku. A zase použil bych opět tu přírodu. Oni si stěžují, že jim někdo upírá právo vychovávat děti nebo mít děti. Prosím vás, to vám neupírají lidé, to vám upřela příroda. A je to daný fakt. Jasně. A s tím se musíte srovnat. Hele, prosím tě, skočíme teda od tohohle genderového problému trošku k jiný věci, která mě taky jako strašně zajímá, protože ty děláš veš mladoboleslavský Škodovce a vy momentálně stojíte. Tak je teďka aktuálně bylo zrušeno nějakých 60 směn v souvislosti s tím stojí i středisko, ve kterém pracuji já. Teďka máme aktuálně volno tento týden, středa, čtvrtek, pátek a příští týden ještě ve středu pracujeme až čtvrtek, pátek. Jo. A pak se uvidí dál, no, co bude. Je to v souvislosti. Nejsou čipy. Ty jsi mě říkal, že to je pro mě zajímavá informace pro naše posluchače. Nejsou čipy, taky, no. Že 90% téhle z té čipu se dělá na Tajvanu. Ano, ono, já nejsem odborník na ty IT technologie, ale co jsem různě vyčetl, tak jsem zjistil, že vlastně, když to řeknu zjednodušeně, Je úplně fuk, jestli je to do počítače, do auta, do mikrovlnky, stále jde o svým způsobem jednu a tu tež součástku, jsou to polovodiče a 90% trhu, jestli se nepletu, plus minus autobus, ale spíš plus, zásobuje tajvanská firma. Zbytek pokrývá, myslím, Samsung a já nevím, kdo ještě. Jo, ale to je zanedbatelný množství trhu. Tajvan nestíhá. Jako. A Tajvan samozřejmě nestíhá dodávat. Dokonce nejsem si úplně 100% jistý, ale mám pocit, že jsem v nedávné době četl i něco ve smyslu, že snad i začíná chybět materiál na ty čipy. Ale to bych lhal teďka, protože on už chybí materiál na kde, co on chybí ve stavebnictví a jo, to prostě chybí toho strašně moc. Hele, já mám jenom takový pocit, jak jsi říkal, že Sveca v Kravsku piču obracá, prostě tady to jsou takový šílený věci, že oni se rozhodli, že prostě v Německu do roku 24 nebo 28 nebo 30, že budou samý elektrický auta, oni se vždycky rozhodnou, že poručejí větru, dešti, a to je opravdu, jak když ti komunisti říkali, poručíme větru, dešti, že se snaží prostě pořád něco jako manipulovat, do všeho kecat do výchovy dětí v Maďarsku Orbánovi, jo? Protože ten Orbán, to je podle mého nejsilnější prezident jako v této východní části Evropy. A je to člověk, kterýho si nesmírně vážím, ale protože má odvahu říkat, co si myslí. G20 se v nedávné době usnesla, že do roku 2030 se ukončí podpora spalovacích motorů. Budíš, ať se usnášejí nad čím chtějí. Stále tvrdím, že je to cesta do pekel, ale v souvislosti s tímto vývojem, kam se to hrne, tak já jsem prohlásil před několika málo týdny takovou myšlenku, že dle mého názoru člověk, který si dnes koupí schopné auto, nemusí být nové, možná by ani nebylo dobrý, kdyby bylo nový, ale to je jedno, to je na každém, prostě něco staršího, schopný auto se spalovacím motorem, plně funkční, 100% ve 100% stavu a uloží ho do garáže na 10-15 let, tak bude mít za těch 15 let fakt strašně vyhráno. Jo? Samozřejmě nemůže stát non-stop těch 15 let, musí ho občas prepet, protože ty různý ty těsnění, to by se vymačkalo, blbě a to. Ale prostě uložit si ho v uvozovkách, zakonzervovat a vytáhnout to za těch 15 let, bude mít dle mého názoru vyhráno. Souvisí to
se spoustou okolností, jako když si představím, že se většinou vymítí spalovací motory a budou většinou elektrický, a to tím pádem klesne poptávka po pohonných hmotách, tím pádem bude muset klesnout cena té pohonné hmoty. Elektřina, jelikož většinou bude většina věcí na elektřinu, včetně aut, tak bude mít vysokou cenu. Hmm. Takže ten člověk se spalovacím motorem, pokud bude splňovat technický stav, tak bude mít strašně vyhráno. Jo? A hlavně nebude tak omezený dojezdem a různýma věcma jako elektrický auta. A teď ti řeknu jednu kuriozitu. Tohle jsem prohlásil pár týdnů zpátky. A před několika málo dny jsem se dozvěděl, že jeden nejmenovaný, vysoce se postavený člověk, nebo vysoce, není úplně nejvejš, ale jeden takový pan důležitý z automobilky, přesně tohle udělal. S tímhle účelem. Koupil si auto se spalovacím motorem a strčil ho do garáže na parkovací místo manželky s tím, že ho tam nechá 10-15 let smrně. Zakrylo plachtou, aby se... Přesně tak. Tak jasně. No to je zajímavý. Hele, to jsou takový ty chorý úvahy, že budou všichni mít elektrické auta, nesmysl, to je pitomost prostě, to nikde nebude, protože, jak jsme se o tom bavili, člověk, který bydlí v 8. patře v paneláku, tak prostě si nebude kupovat elektrické auto, protože si ho z okna nenabije, a když bude stát někde u nějaký nabíjecí stanice, tak aby se mu to dobilo tak. Jenom tady Olga Tonzarová tady, ale oni to asi zakážou, ne? Tak já ti řeknu, Olgo, takovou fintu. Já nemyslím si, že to zakážou. Nemyslím si, že je reálný definitivně zakázat existující auta se spalovacím motorem. No. Protože nemůžou tomu těm lidem úplně sebrat možnost mobility. Pokud jim nedají alternativu, na kterou dosáhnou, nebo jim to nezadotujou prostě. Ty lidi na to mít nebudou, na to elektrický auto ku příkladu. Ale i kdyby, myslíte si, že zakážou veterány? Furt tady budou ojetiny prostě a furt... Veteráni se přece nezakážou. A dneska podmínkou na veteránský čísla, jestli se nepletu, je 20 let stáří. Takže pokud ty si dneska koupíš 5 let staré auto, které bude ve 100% stavu, tak za těch 15 let, až ho vytáhneš z garáže, tak bude splňovat podmínku veterána, hodíš ho na veteránský čísla a zase ti nemůže nikdo zakázat s tím jezdit. To je pravda. No hele, ještě, je tady ještě jedna věc, která mě dneska jako hodně šokovala, protože jak já se tady pracuju na počítači a píšu si články, tak pořád sleduju jedním okem na malý obrazovce, co se děje novýho. A teď jsem tam koukal, že v Teplicích byla svolaná demonstrace proti policejnímu zákroku na místního cikána, narkomana. No, říkají mu český Floyd. Ano, český Floyd a tak dále. Ale to, co mě na tom šokovalo nejvíc, bylo to, že tam všichni ty řečníci byli gádžové, to znamená bílí prostě. Byla tam jedna jediná stará cikánka s vylámanýma zubama, která tam mluvila asi půl minuty a vykřikovala tam, že jsme všichni rasisti a že nás nenávidí a tak dále. A to publikum, tam bylo asi možná 100, možná 150 lidí a já jsem v tom publiku neviděl jednoho jediného cikána. To byli sami gádžové. Jak je to možné, že když tam svolají v Teplicích, udělají na to propagaci, že je demonstrace na protest proti policejní zvůli, že tam žádný cikáni nepřijdou. Oni na to kašlou, ty cikáni, je to asi nezajímá. A nebo si možná uvědomují holej fakt, byl to zmetek, který si za to mohl sám? Jo, který byl sfetovaný, mlátil, hlavou mlátil do skla od auta a umřel v sanitce a nikde není žádná souvislost mezi tím zákrokem a mezi tím, že on umřel. Ani nemůže být ta souvislost. Dokonce nevím, jestli jsi to viděl. Myslím, že minulý týden to bylo, nebo tenhle týden, na české televizi v nějakým ranním pořadu. Reportér české televize byl někde v nějaké tělocvičně s policistou a policista ano, to jsem mu viděl. Tam ukazoval přesně, jak ten chvat probíhá.
plnou vahou na něj zaklekával, vysvětloval, že mu, co se děje, že vlastně ve své podstatě tadyhle dole se nic nepřišlo, prostě stále má přísun vzduchu. Jasně. V uvozovkách není reálné ho takhle zadusit. To je, ano, to máš naprostou pravdu, ale prostě to je ta nereálnost. Ale já stále říkám, a teď prosím vás, nechte připomínky, že policajti jsou takový a makový. To upřímně mě tohle je úplně fuk, protože já tvrdím, že v každém zaměstnání, v každém oboru se najde blb, který tam nemá co dělat. To je bez debat. A je jedno, jestli je to soustružník, nebo je to politik, nebo je to policajt, nebo doktor. Je to úplně fuk. Najde se tam hovado, který tam nemá v tomhle oboru co dělat a nenáleží mu to. Takže tohle pomineme, ale já stále tvrdím, co čeká člověk, který neuposlechne výzvy policisty. Hernajs. Ano. Tady jsou nějaký platný zákony. Člověk je povinen se legitimovat, pokud ho policista vyzve. Jo? Zastavit se, pokud od něj něco policista chce a tohleto. To, co dneska lidi předvádí, jak arrogantně s něma policajtama a jak fuk, jestli se státníma nebo městskýma, jak s nima jedná, jak se k ním chová, jak nějakým povlu, jak jsou drzí. Já s ním absolutně, prosím vás, nesouhlasím. A člověk, který to pak schytá a v horším případě zemře, protože prostě co čeká, sakra? Hele, co čeká? To je v Americe. V Americe všichni ty lidi vědí jako jednu základní věc, že když mě řekne policajt stůj, tak se zastavím. Mm-hmm. A když mě řekne dej ruce na kapotu, tak je tam dám. A když to neudělám, no tak si za svůj osud můžu sám. Jasně. A je to správně. Prostě a to, že odsoudili toho šovina prostě na 22 roku, to je naprosto, to je právní skandál. Protože vražda je tehdy, jestliže já chci někoho úmyslně zabít, tak to je vražda. Uh-huh. Pokud nemám záměr ho zabít. Ano, a to mě taky dozaskočilo. Ano, jistě. To. Takže oni by mohli říct, že to je přispění k úmrtí dítěte. Ale tímhle verdiktem se ten stát dostává do strašného, ale strašného průšvihu. Protože ty policajti se budou bát zakročit. Jasně, ano. Názorný příklad, tenhle ten tlak na ty uvozovkách práva lidí, jo, na svoboda, já nevím co, všechno. Já taky s tím svobodu si uznávám, prostě je to všechno správně, ale všechno má doprčit svoje hranice. Podívej se, v roce 2018, jak byl ten teroristický útok na tom koncertě v Anglii, jo, jasně, ano. Četl si, co teďka vyplavalo na povrch? Jeden z policajtů, kteří tam byli, jo, ono samozřejmě vypovídalo řada lidí, ochranka a různí lidi o tom člověku, který to tam odpálil, věděli. Ale jeden ten policajt měl velice zásadní výpověď a to by si měl celý svět uvědomit tohleto a zamyslet se nad tím, protože on řekl, mně se zdál podezřelý. On se choval divně, ale já jsem nezakročil, protože já jsem se bál, že budu obviněný z rasismu. No jistě, ano, to je. A přesně tímhle s tím směrem se to právě ubírá všechno. A to je naprostý neštěstí. Já jenom teďko, prosím tě, než se dostaneme, já vždycky se koukám tam na hodiny, máme ještě 15 minut, a takže máme tady hlavní téma dnešního vysílání, ale chtěl jsem jenom říct, že jsem chtěl říct lidem, kteří se pravidelně dívají na naše vysílání, kteří lidé jsou pozvaní jako v rámci července. A ono se to sešlo, že prostě najednou příští čtvrtek všichni by chtěli přijít, ale je jich najednou moc. Aha. Ale ty lidi, kteří mě zajímají, a ne kteří mě zajímají, ale kteří zajímají i lidi, jak vy jste mě psali, koho byste rádi viděli, tak mě přislíbil účast strašně příjemný, strašně hodný, vlídný člověk, který ho mám opravdu na mě udělal, já jsem ho v životě neviděl. Ale to je s KSČM Leo Luzar, jestli ti to něco říká, jestli víš, který to je tak slušný člověk prostě, jo. A mluvil tak velice rozumně a já se ho chci zeptat, jak vidí vyhlídky KSČM v příštích volbách,
jak vidí ty průzkumy veřejného mínění, to je jeden člověk, takže Leo říkal, že určitě přijde a je to bezvadný člověk. Další člověk, který mi říkal, že přijde, jo, ještě, abych nezapomněl. Já mám jednoho strašně zajímavého hosta a to bude možná pro vás poněkud šokézní a to si nenechte určitě příští týden ujít, protože já jsem pozval člověka, kterýho znám 30 roků, protože my jsme v 90. letech oba dva psali do novin. Já jsem psal do Telegrafu, on psal do Studentských listů a je to Pavel Žáček. My jsme v té době měli naprosto stejný názor, byli jsme zásadně proti komunistům, ale naše cesty se rozešly. Jako já mám úplně jiný názory dneska než Pavel Žáček, který já jsem odešel z ODSky, on tam zůstal. A dneska je takový ten velice, jako řekl bych, až agresivní ODSa. Ale to vůbec nevadí, jo? Protože já si myslím, že naopak to může být zajímavý, když se budeme dívat na stejnou věc, každý z jiného pohledu. Aha. Takže já se na to strašně těším. A Pavel Žáček mě to slíbil, že teda přijde příští týden. A pak je tady ještě jeden člověk, který mě zajímá, protože je to novinka, to je teďko pár dnů se to objevilo. A to je další člověk, kterýho jsem nikdy v životě neviděl, ale udělal na mě strašně dobrý dojem jako slušný člověk. A to je Tomáš Vandas z Dělnické strany sociální spravedlnosti. To je ta nejhorší strana prostě, jo? Ta Česká televize, všechny ty média, to jsou fašisti, prostě já nevím co. Není tomu tak, prostě on není vůbec žádný fašista, ale oni se rozhodli, že se spojí do voleb se stranou pana Volného. Volný jako, jo? Nevím, já nechci hodnotit ani DSSM, ani Volného. Zeptám se ho na to, takže bude to zajímavý. A pak je tady ještě jeden člověk, ze kterým je to strašně těžký, a to je moje dávná přítelkyně, ze kterou jsem chodil před strašně dlouhou dobou, Dáda Patrasová. Jo, což je zvláštní člověk se strašně pohnutýma životníma osudama, takže já doufám, že se s tou Dádou Patrasovou, že se nám podaří, že se mě podaří dostat do vysílání, protože si říkám, zase to by byl super zajímavý host. Takže to jsou takový hosti, kteří jsou naplánovaný na ten červenec, jak se to podaří nebo nepodaří, vzhledem tomu, že někteří jsou politici. Tak víš, jak to vypadá, jo? Prostě oni mají zasedání a na poslední chvíli ti to odřeknou. Je to prostě, teď budou mít okurkovou sezónu. Teďko snad to bude jako lepší. A taky jsem ještě mluvil s členem takzvané velké vysílací rady, to znamená, to je rada pro rozhlas i televizi, a to je Petr Žantovský a tam se taky dějí velice podivné věci. A Petr Žantovský říkal, že by přišel teda až někdy v srpnu, ale že bude mít pro nás jako velmi zajímavé informace. Tak, ale teď jsem se dostal k tomu tématu, který je před náma. A to jsou volby. A já ti položím jednoduchou otázku, nebo dvě otázky. Jak očekáváš, že ty říjnové volby dopadnou? Ad A a ad B, jak bys si přál, aby dopadly? Povídej. Očekávání nemám žádný, protože vlastně je příliš brzo. Já stotožňuji se s tím, co říká Soukup, že volby rozhodne nějaké téma, které se objeví před volbami. To znamená září někdy, v průběhu září se objeví nějaký téma, který to rozhodne. Takže je daleko do těch voleb. Myslím si, že se to absolutně nedá odhadnout. Nehledě na to je vidět vlastně, jak koalice Piráti a STAN, jak prčeli nahoru, že jo, nechávali za sebou ANO. A pak vlastně ty, ježiš, jak si říkají, ODSka, Spolu. A najednou, není to tak dlouho, myslím, že před týdnem, nebo jak dlouho, najednou se to otočilo, ANO na prvním místě, Piráti na druhém, jo, ODSka třetí. A SPD, jako, SPD 15%? No, dokonce už SPDčko mělo někde 15%, bylo to strašně zajímavé. Nehledě, ty průzkumy jsou zvláštní. Zmanipulovaný, koupený. Zmíním to, co jsem říkal před vysíláním, je velice zajímavý, jak kampaň byla odstartovaná soubojem Babiš versus Bartoš. Jo. A najednou se
se to nějak úplně celý překopalo a začal boj mezi Bartošem a ODS, mezi Piráty a ODS. To mi přišlo velice zvláštní, protože to je jediný, bych nečekal. Já jsem se domníval, že ta opozice, ten rádoby demoblok, že do jisté míry v těchto volbách bude prostě jednotný a všichni půjdou trapně proti Babišovi. Nenapadlo mě, že se budou mlátit mezi sebou. Olga Ongová se nám tady ozvala. Olga Ongová. Jo, to je máma Magdy, mojí paní. A co bych si přál od těch voleb, možná se to někomu bude zdát to přání jako příliš nehmatatelný nebo příliš abstraktní, ale konkretizovat skutečně nejde. Já bych si přál, aby někdo, kdokoliv, a zatím si stojím, kdokoliv, a je fuk, jestli je to někdo, koho budu volit já nebo ne, ale aby kdokoliv jednoznačně a nepopiratelně vyhrál s jasným náskokem. A mám jeden takový nesplnitelný sen, aby nějaká strana vyhrála na celý čáře takovým způsobem, že by sama za sebe ty sněmovně měla absolutní většinu. Ale absolutní. Ale strana nebo koalice? Strana. Co říká Zeman? Říká. Kdyby vyhrála nějaká strana, která by měla 120 no, hlasů, To je můj takový nesplněný sen. Je mi opravdu úplně fuk, kdo by to byl. Jsou mi fuk následky. Protože já jsem přesvědčený, že ve chvíli, kdy prostě jedna jediná konkrétní strana bude mít v úvozovkách absolutní moc, tak ty lidi začnou o těch volbách konečně nějakým způsobem rozumně přemýšlet. A začnou na ně rozumně reagovat. Jo? Ono by to totiž, tento stav by kopíroval moje přání, nebo jak jsem tady několikrát ve vysílání zmiňoval, že já osobně se domnívám, že volby by měly být o tom, vítěz bere vše. Jo, ano. A ty lidi, opět, výsledek by byl stejný jako při tomhle, co bych si přál, že lidi by o těch volbách začali konečně nějak normálně přemýšlet a postavili by se k ním čelem. A ono by to bylo, člověče, možná jo, opravdu nejlepší. 4 roky by je to nějakým způsobem vytrestalo, jo, a zvolil by příkladu, to, za 4 roky najednou to bys viděl tu účast. Jasně, ano. To by bylo, člověče, jako opravdu jako bezvadný, protože za tohle to může ten komunistický kripl Rychetský, který prostě rozvrátil půl roku před volbama celý ten systém, jo, a způsobil tady tyhle ty koalice. Teď mě Věra Šmídová mi nahodila na smeč, respektive jakoby podpořila moji myšlenku. Úplně fuk to není, co kdyby vyhráli Piráti. Ano, Věro. Přesně tak, co kdyby, ať sakra vyhrajou, tak 4 roky tady pro někoho, třeba pro tvoje oči, udělají hrozný brajgl. Ale ty za ty 4 roky uděláš všechno pro to, aby vyhrál někdo jiný. To znamená, celý 4 roky budeš diskutovat s kdekým, ne se hádat. Ne se hádat do krve a to. Diskutovat, podporovat ty svoje správné myšlenky. A naklánět si svoje přátele. A prostě rozjede se tady ta diskuze a to přemýšlení o těch volbách. Protože největší průšvih v naší zemi je volební účast a nezájem o politiku. To je nebo respektive volební neúčast. To je tragédie Prahy, kdy prostě teda máme dneska v Praze člověka ze Slavičína, prostě Piráta, a který vůbec nereprezentuje zájmy Pražáků, ale ty Pražáci, já jsem bývalý Pražák, jo, ale ty, co tam jsou dneska, oni jsou líní, zvednou prdel, jít těm volbám a potom jdou do hospody a nadávají, že jim tam vládne nějaký Pirát ze Slavičína. No tak měli jít volit, když tam byla účast 30% nebo kolik, jako, no tak se nemůžou divit, tak se za to můžou sami. Bohužel, třeba už je to konečně se pochopějí, že budou mít takový lidi, jaký si zvolej. No. A pozor, ještě říkám jednu věc dlouhodobě několik let. Když se bavím s někým, zvlášť na otázku, když se mi někdo ptá, koho má volit, tak říkám, vol podle sebe, vol podle svého vědomí a svědomí. Protože žádná volba není špatně. Žádná volba není špatně. Jediná, která je špatně, je nevolit. Jasně, seďte doma na zadku. Ale jinak žádná volba není špatně. Protože
pokud vyhráje ten či onen, a může to být kdokoliv, s kým nesouhlasím, koho tam nechci, ale pokud vyhraje, tak ho chce většina lidí. A doprčit, kdo jiný by měl v demokratické společnosti rozhodovat, když ne většina. Dobře, a já se teďko, já s tebou souhlasím, ale já se říkám, co se dá reálně od těch voleb, ještě máme 5 minut, takže ještě můžeme, co se dá od toho očekávat. Já ti řeknu, co očekávám já, a ty mě řekneš, co očekáváš ty. Uh-huh. Já očekávám, že nakonec, stejně nakonec ty lidi v podstatě budou volit ano. Oni budou mít 100 výhrad jako vůči Babišovi. Já mám taky 100 výhrad vůči Babišovi. Taky si myslím, že některé věci dělá úplně debilně. Ale oni si položí otázku, chceme, aby tady bylo ano, anebo aby tady byli Piráti. Takže já si myslím, že nakonec ta strana, která bude nejsilnější, bude ano. A pak bude tady otázka, protože Zeman slíbil, že pověří sestavení vlády vítěznou stranu. Vítěznou stranu. To znamená, že ten Babiš se rozhlídne a poučil se, že ta sázka na ty sociální demokraty, ale který mu vnutila Merkelová tehdy, že to byla velice špatná sázka. A pro mě je logický, že se nakonec spojí ano, SPD a možná, ale teď možná lidi naštlu, ale možná i KSČM, protože to ale KSČM dostane víc hlasů, než si podle mýho názoru. Já nevím, jestli třeba mě nějaké informace utekly, ale na základě těch informací, které mi neutekly, nebo skutečností médií, tak já se domnívám, že ať volby dopadnou jakkoliv, tak sestavením vlády Zeman pověří Babiše. Tak. Víš proč? Protože Zeman přece řekl, že pověří šéfa vítězné nejsilnější strany. Tak ano. A on nikdy nespecifikoval a domnívám se, nikdo s ním nerozebíral nebo z něj nevytáhl, jak to bude v případě v koalice, jestli ji považuje za stranu či nikoli. Já osobně se totiž domnívám, že Zeman koalici za stranu nepovažuje. Takže by mu musel někdo dokázat, že konkrétně Bartoš, konkrétně Piráti dostali víc hlasů, jo, separovat to od těch zbylých členů koalice, jo, a dokázat, že mají víc hlasů, než ano. A tím pádem to, co řekl Zeman, dle mého názoru, mezi řádky de facto řekl, já stejně pověřím Babiše. Jasně, no, protože on je přesvědčený, že ano, vyhraje, ale samozřejmě tady je možnost, která, hele, když se podíváš na SPD, který jde neustále nahoru, ale to SPD je nejpomluvanější strana, když odhlédnu od dělnické strany sociální spravedlnosti, tak nejvíc SPD jsou neofašisti, já nevím, jaký na ně nalepili nějaký, jo, ale ty lidi nejsou tak hloupí, oni se nenechají těma kecama a to SPD nahoru. Co kdyby se stalo, že by to SPD bylo? SPD jde podle mýho názoru nahoru z jednoho prostýho důvodu, protože Okamura skutečně je ve svých, a teď záměrně neříkám názory, ale ve svých výrocích, propagačních výrocích, je naprosto konzistentní a důrazný. A neodbitný. On jak je, ať je ve kterémkoliv médiu, jemu ta huba jede jako kulomet, a nikdo ho nedokáže zastavit, aby neřekl to, co on říct chce. Hmm. Takže on to neustále opakuje a doba se posunula do takové fáze, že věci, které Tomio říkal před 5 lety a někomu nevoněly úplně, tak vzhledem k tomu, co se za těch 5 let událo, tak ten člověk už najednou k tomu názoru nebo k té myšlence stíhne a uvědomí si, že ten Okamura už to říkal tenkrát a omílá to stále dokola a neuhýbá od svého tématu a proto podle mého názoru jde nahoru. A já osobně se domnívám, že SPD ve volbách skončí někde na 13-14%. Já si myslím, že možná na 15% to je jedno, ale to, co dělá ten Okamura, To je politologický výraz, který mu se říká Overtonovo okno. To, co on před těma 5 rokama říkal, tak to bylo naprosto nepřijatelné. Potom už to najednou bylo přijatelné, najednou to bylo možné, najednou to sympatický a to je to Overtonovo okno. Jo, tomu
Kterou se říká Overtonovo okno, že když to budeš pořád říkat, jo, takže nakonec se to stane nejenom přijatelným, ale naprosto akceptovatelným jako teda. Takže to jsem zvědavý, já jsem opravdu... Ale je to, asi se někomu to, nebude to přirovnání líbit, ale je to skutečně to též. I stokrát opakovaná lež se stává pravdou, jo. Ano, prostě, bohužel je to tak. Je to tak, jasně. Ať si vymyslíš sebevětší kravinu, když ji budeš dostatečně dlouho pravidelně opakovat, tak se to stane pravdou. Najdeš sympatizanty. Hele, dneska nám to vyšlo úplně nádherně, Jirko. Já si myslím, že to bylo docela. Já tady koukám, že kolik lidí se na to kouká živě a něco kolem 30 lidí. Já vím, že potom třeba my máme tady přátelé, kteří jsou v Norsku nebo kteří jsou na Novém Zélandu, ty se na to podívají ze záznamu. Takže já to teď samozřejmě ještě hodím na YouTube a já si myslím, že to bylo docela inspirativní tohleto. A zase, máš nějaký plán na dovolenou někam, jako jedeš, nebo jako budeš tady... No, chystám se do Chorvatska, jestli se mi to podaří, nebo ne, to nevím, ale plánuju... I s dětma? Ano, i s dětma první týden v srpnu. Aha. V Chorvatsku. Dobrý, ale takže já si to uložím do paměti, protože my máme ještě potom Elvisovský sraz, potom v tom dalším týdnu, kde se sejdu Elvisovi... Ono to má teda i... z velké části zdravotní důvody, jako jo, protože naše Jasmínka se ukázalo, že bude trpět na atopák a to a z toho důvodu já ji chci od prvního roku ráchat v moři. Jo, aby se toho zbavila. Dobrý, hele, takže prosím tě, pojďme se rozloučit s našima kamarádama, my vám děkujeme, že jste se dívali a příští týden, pokud všechno klapne, tak Pavel Žáček se dušoval, že přijde diskutovat a bude to divoká diskuze, ale já se na to moc těším. Takže já to teďko tady ukončím. Nazdar, ahoj, taky prosím tě, rozluč se a když ahoj, tak se sejdeme se třeba, až se vrátí z té dovolené. Já to tady ještě zastavím, to naše záložní vysílání, který bude